odpočíváme. Za mnou hraje kapela Sebastian. My teďka jdeme na oběd a za chvíli se vrátíme na to top. Na to nejvíc top. A to jsou youtuberi, na které čekáme úplně všichni. To my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn. To my heartbeats. Povedl největší trapas všech dob. Já vám to tady teďka hodím a bylo to fakt trapný, fakt jako, no, trapný. Takže zdravím všetkých do blogu, který se volá. Já nevím, ještě nemám nás. To domyslíme. Jo, dobré, tak. Tak, fotbal. Fotbalu zdarem a sportu zvláště, jo.